Vyhnanci prý útočit na říši lvů. On říct Shujaa jít pomoct lví hlídce. Dělat, co Shujaa dělat nejlíp. A co tady dělá Shujaa nejlíp? Shujaa? Ponda! Nemít strach, z mé cesty dál pozor dej. Shujaa býti hrom, porazí strom, zítra teďka sílu měj. Oh, Shujaa Ponda, tohle dělat rád. Shujaa Ponda, sílu já vám dát, sílu já vám dát. Shujaa ničit všem, škodu dělat jen, z mé cesty dál pozor dej. Shujaa býti hrom, porazí strom, Shujaa nebýt přece zlej. Dělat rád. Shujaa Ponda, škodu dělat sám, škodu dělat sám.